Ahoj Vikingové, já vás vítám u nejnovějšího videa. Dneska tady máme opět můj server a máme tady nějaký updaty, takže jsem si řekl, že už z toho udělám takový videjko a informuju vás o tom, co se změnilo, co se nezměnilo a tak dále a tak dále. Takže tohle je třetí update na naší sezónu číslo tuším 9 a zatím jedeme už asi druhý týden, začínáme. Tenhle ten týden jsme museli řešit několik věcí, hlavním problémem jsou lagy, který se nám teďka na serveru objevuje. Ten problém je tady z několika důvodů, jedním z nich je, že máme vždycky kolem 20 i víc hráčů, takže samozřejmě Valheim sám o sobě není uspůsobený na tolik hráčů, to je prostě jeho problém, jakmile tam tolik hráčů je, tak většinou prostě ty servery trpí. Samozřejmě druhou věcí je, že tam máme nějaký bug, který nám teďka auto-pickupuje itemy a způsobuje nějakou desynchronizaci, takže tohle to budou určitě řešit lidi. Možná to bude nějaký menší update teďka v průběhu týdne. Budu se to snažit vyřešit co nejdřív, jakmile přijdu na to, co to vlastně dělá. Takže to je asi k těm vlastně problémům, který teďka máme. Nicméně vidíte, že server je oblíbený, drží se a jsme teďka asi desátý, nebo tuším, že jsme byli 12, ale předpokládám, že už jsme desátí nejlepší na světě, máme nejvíc hráčů aktivních denně a celkově nejlepší statistiky. Co se tedy změnilo, kromě nějakých klasických věcí, které jste asi četli někde na Discordu. Já vám to tady zkusím všechno vypsat. Aktualizovali jsme 21 modifikací, jedeme na těch nejnovějších. Samozřejmě na našem serveru používáme licencovaný veškerý modifikace, používáme instalaci pomocí R2 Modman, což je aplikace oficiální pro modery. No a co jsme přidali nové věci, tak přidali jsme Timed Item Destruction, který nám na serveru každých 10 minut zkontroluje, jestli předměty leží na zemi a pokud jo, tak je smaže. Tím pádem šetříme nějaký výpočty serveru, aby nemusel počítat do nekonečna takovýhle různý předměty tady na serveru, takže určitě tohle to pomůže, protože se ty věci budou mazat sami. Druhou věcí, kterou jsme přidali, je skeleton, Friendly Skeletons, což vám hnedka ukážu. To je takovýhle mod, který nám přidává dvě nový hole a nějaký armory. No a já jsem udělal to, že pokud máte dostatečné množství těchto bone fragmentů a dalších různých materiálů, tak si můžete vyvolávat kamarády, můžete používat nekromanci, takzvaně je to takováhle hůl. Máme dvě, ta druhá vyvolá draugy, ale ta vyžaduje více těch skeleton fragmentů nebo těch bone fragmentů. No a já teďka můžu pomocí háčka vyvolat takhle za 20 bone fragmentů kamaráda, který je se mnou. On se samozřejmě levelí podle toho, jak se levelí můj skill. Nekromancie, tenhle ten týpek je už na levelu 100, takže je celkem nabůstěnej, ale v základu jsou to celkem obyčejní borci, který toho zas tak moc nezvládnou, takže si nemyslete, že by šlo o nějaký přebůstěný věci. A můžete si dokonce na tyhle ty borce dávat nějaký brnění a tak dále. Je tady velká poměrně škála, velká nabídka toho, jak se ty skeletony dají vyvolávat. Můžete si vyvolávat nějakého skeletona s mečem, můžete si vyvolávat skeletona s lukem, v armoru, bez armoru a tak dále. To samozřejmě mění ty statistiky. Když na skeletona namířím a zmáčknu F, tak on přestane být retardovaný a začne mě followovat. Takže to je taky taková věc, kterou můžete používat na nějakou, vidíte, že ho můžete vlastně navést třeba k nějakému bossovi a tak dále. Aby to bylo nějakým způsobem vybalancovaný, tak tyhle ty skeletony můžete vyvolávat na 15. levelu alchymie, takže je to podmíněný ještě druhým skillem, což je alchymie, nebo spíše profesí, kterou si na našem serveru samozřejmě můžete vybrat pomocí stisknutí písmene P, což mi teďka nefunguje z nějakého důvodu. Jo, už to funguje. A vidíte, že tady máme alchymii, takže já si musím vybrat, musím ji vylevelit na 15. level a potom můžu teprve vyrobit tu hůl. Abych mohl vyrábět draugry, tak potřebuji těch bonu fragmentů 100 na tu výrobu a musím mít alchymii na 40. No a potom už můžu takhle vesele být nekromancer. Takže to je jedna z takových věcí, kterou jsem teďka přidal. A další věcí, kterou jsem přidal, tak je plant everything. Takže my můžeme nově plantovat úplně všechno. Já vám to tady zase samozřejmě ukážu. Máme tady kultivátor a s kultivátorem můžeme sázet už veškeré vlastně keře, veškeré různé porosty a udělat si tím pádem krásnou bejsku. Většina z těch věcí se kraftí ze dřeva nebo z nějakých prostě rostlin, které dávají smysl. Třeba keře se dělají z těch bobulí, které to dává a tak dále a tak dále.
Můžu zabít tohleto joudu, on už mě tady celkem štve. Asi nemůžu, čověče, to je docela nepříjemný, ale určitě půjde nějak odvolat. Pokud byste chtěli vědět, jak se dají tyhle ty skeletoni používat a nepoužívat, tak můžete určitě se podívat na Discord do růmky návody. Máme tam na Discordu růmku, tam vždycky píšou všechny možné změny a jak se používají ty itemy a nepoužívají. Pojďme dál. Vidíte, že teda můžeme sázet všechny nové rostliny. K tomu i souvisí novej takovej addon. Máme tady samozřejmě klasický kožený brnění. Tenhle ten raktunik a ragpants, což jsou v podstatě nějaký jako otrhaný tuniky z nějakých hadrů. A ty, když teďka máte obě dvě tyhle ty části a k tomu máte klasickou flower crown, což vypadá nějak takhle, což je tady tato midsummer crown, která se dělá z pampelišek, tak budete mít set, který vám zvyšuje váš skill s foragingem, což je naše nová profese, kterou tady máme, a upravuje to, kolik sbíráte bobulí z vlastně z keřů a tím pádem i rychleji levelíte toho foragera. Takže ten set je spíše takovej na to rychlý levelení, protože forager měl teďka do začátku to levelení docela stížený. Co je dalšího novýho, tak jsme přidali nějaký nový quest itemy, takže se můžete podívat, že máme spoustu nových quest itemů. Tyhle ty itemy se chystají na nějaký úkoly pro vás, na nějaký eventy a tak dále. Většinou to bude tak, že budete muset sehnat tyhle ty předměty třeba za zabíjení nějakých monster a potom je budete moct vyměňovat třeba za stužky, které na našem serveru, jak víte, už vyměňujeme za mounty, takže pokud máte dostatek stužek a dostatečně vyupgradený ty stužky, tak můžete vyměňovat za mounty. A dalšíma věcma, které jsme přidali, tak jsme přidali pár nástrojů pro adminy, takže zatím jsem tady teda jenom já, ale budeme schopni upravovat některé statistiky předmětů a tak dále, takže na to se můžete taky těšit. A hodně velkým lákadlem, který jsme teďka přidali, je mod Odinship, který přidává spoustu nových lodí a kromě lodí přidává i takovýhle krásný třeba tematický předměty pro rybolovce a tak dále, takže můžete si postavit takovýhle různý mola, různý mlýny, ale do toho samozřejmě ty lodě a ty lodě některý vypadají opravdu fantasticky, některé lodě jsou horší, některé lodě jsou lepší, ale jsou tady dokonce i nějaký hračičky, jako nějaký kánoje tuším a podobné věci. Třeba takováhle kánoj tady je, takže můžete si hrát na rybáře a pěkně si tu hru užít. Myslím, že to vypadá dost dobře a samozřejmě k tomu jsou i nějaký nový ryby a nějaký nový pruty a tak dále, takže samozřejmě tohle je jedna z věcí. Další věcí je, že k tomu je i nová výrobní stanice. Ta nová výrobní stanice se vyrábí v craftingu, teď přesně nevím, která z nich to je, ale budete schopni vyrábět nějaký rybí oleje a budete schopni vyrábět nějaký rybí pochoutky a tak dále, tak dále. Takže to je docela zajímavý update. Jedním z dalších předmětů, který se dá stavět, je potom taky tenhle ten hopper. Co tohle to znamená, tak je to v podstatě takovej pomocník, taková automatizace basically. Když vy máte třeba nějakou takovouhle výrobní stanici, tak jste schopný třeba udělat něco takového, připnout to na tu výrobní stanici a třeba tady na tenhle ten vrch uchytit bednu a ta výrobní stanice bude vypalovat ty věci rovnou do téhleté bedny. Takže to je taková věc, která opět může pomoct nějaké automatizaci vaší basky a zároveň mi to přijde celkem fajn, že to není nějaký úplně moc jako přetechnizovaný a možná budeme právě odstraňovat to automatické sbírání předmětů do beden, jak to máme teďka, takže tohle to bude možná taková náhrada. Co tady máme dál, tak přidali jsme jednu důležitou modifikaci, což je Stump Grinder. To znamená, že když vy pokácíte nějaký strom, tak nově je do pařezů extrémní poškození. Vidíte, že tomu dávám na jednu ránu jakýkoliv pařez. Je to kvůli tomu, aby jsme mohli jednoduše zbavit server pařezů, protože čím víc samozřejmě objektů na serveru bude, tím ten server bude zalagovanější a zalagovanější. Tím pádem tohle je určitě jedna z věcí, kterou chceme řešit jako první. Navíc na to bude i nějaký event, budu asi nastavovat, aby z pařezů padaly třeba nějaký speciální questové předměty a potom je půjde vyměňovat za nějaký speciální samozřejmě věci zase dál. Takže to je určitě věc, kterou byste taky mohli ocenit. Dalšíma věcma, které jsme přidali, je spousta nových těch troll armorů, takže vidíte, že tady máme spoustu nových těchto obarvených troll setů. Tyhle ty sety mají vlastní kraftící stanici, je to Dye Station, kterou samozřejmě tady zase v tom bordelu nebudu moc schopnej najít, ale jo, je to tato stanice, tuhletu stanici si můžete postavit ve své base cenově a tu stanici můžete používat na obarvování vašeho troll armoru. Krom toho, že to obarvuje ty troll armory, tak u toho můžete ty armory ještě
vylepšovat a tak dále, a navíc ne všechny arbory mají stejné statistiky. Některý z těchto armorů trollských mají třeba víc armorů a tím pádem vy na ně potřebujete daleko víc materiálů, třeba na některý ty endový až třeba 30 kusů na jeden kus. Tím pádem se to trošku stíží. Zároveň vy k tomu budete muset vyrábět i ty barviva a ty barviva sami o sobě stojí zase trofeje těch trollů. Takže to je taková věc, kdyby někdo měl rád tady tyhle ty light buildy, mít prostě nějaký takovýhle build, který přidává třeba sníkování, není moc těžký a je třeba vhodný pro lukostřelce nebo nějakého útočníka třeba s dvouma zbraněma, tak to je ideální, protože dvě zbraně jsou přesně druhá věc, kterou jsem přidal. Nově můžete používat tenhle mod, který vám přidává dual wielding, je na to i speciální skill, takže pokud vy budete tenhle ten skill používat ze začátku, tak vidíte, že bude vám se postupně zvyšovat tahle ta schopnost. A samozřejmě, pokud budete mít ty dvě zbraně vybavené na začátku bez toho, že byste to měli vylevlené, tak to nebude dělat nic moc. Je tam taková právě docela zajímavá mechanika, že vy si to prvně musíte vylevelovat, aby to dávalo smysl. A i potom, co to máte vylevelovaný, vás ten jeden útok stojí dvojitou porci staminy. Tím pádem vy sice dáte v jednu chvíli dvojnásobné poškození, když to máte třeba na levelu 100, ale zároveň vás to stojí tu staminu, nebo ne úplně třeba dvojitou porci, ale třeba dvě třetiny, jak kdyby ze dvou útoků. Takže to je taková docela příjemná balanc a rozhodně je to další věc, kterou můžete zvážit. Samozřejmě během toho nemůžete používat štít, což samozřejmě může zase být pro někoho nežádoucí, ale je to zajímavá věc. A další věc, kterou jsme přidali, je to, že můžete ve více lidech používat jednu bednu, takže pokud třeba vy chcete jít do dvou beden nebo do jedné bedny dva hráči najednou, tak můžete, takže to je určitě taky zajímavá featurka. Přidali jsme Visplate slot, což pokud nevíte, tak v Mistlandech přibyly tyhle ty vyspy, což je taková nová věc, kterou vy tady můžete si na sebe oblíkat, a pokud k tomu máte nějaký opasek, tak můžete nyní si tyhle ty dvě věci vybavit obě zároveň, což je rozhodně příjemný a nemusíte si kvůli tomu sundávat opasek, abyste unesli více věcí z Mistlandů. No a poslední věcí, co jsme přidali, je, abyste těchto těch slotů mohlo do budoucna přidávat víc, takže to samozřejmě je zase taková featureka pro adminy. Jestli to někdy nastavím nebo nenastavím, to ještě nevím, lidi, každopádně můžete se na to těšit a tak dále. Kromě dalších věcí, které se týkají těch nově přidaných věcí, jsme samozřejmě přidali i některé věci, co se týče buffování a nerfování. Například se změnila opravování předmětů. Nyní se na serveru musí využívat tahle Repair Station. Vyrábí se poměrně jednoduše, potřebujete na ní jenom 10 kamene, 10 dřeva a 10 kostí a potom na každý předmět, který chcete vyrobit, teda opravit, potřebujete jeden bone fragment. Takže vidíte, že mě to nepustí teďka, potřebuju bone fragment. Proč jsem tohle zavedl? Je to jednoduchý, je to kvůli tomu, že dřív lidi si opravovali věci třeba někdy na výpravách z inventáře, což nedává smysl a hlavně neměli důvod jezdit zpátky do basecamp, takže mohli zůstat třeba někde strašně nesmyslně daleko, což samozřejmě budou moci i teď, budou si někde moc třeba vzít prostě materiály na tu opravní stanici a vyrábět si to někde tam, ale pořád je tam taková ta otrava, že u sebe musí tahat ty kosti, a to se mi líbí, je tam aspoň nějaká prostě povinnost, nějaký opravný prvek v té hře, protože opravovat věci zdarma, takhle to v reálném životě nefunguje a samozřejmě my ten server chceme udělat spíše těžší než lehčí. Chceme, aby vás to bavilo delší dobu a nejenom pár dní. Další věci, které jsme upravili, já si to tady musím otevřít ten set. Co jsme ještě přidali? Jo, odebrali jsme modifikaci Warfare, pokud nevíte, bylo tady spousta zbraní z Warfareu, byly tady různý claymory, různý zbraně, různý meče a tak dále, kuše. Hodně z těchto zbraní se bohužel muselo odebrat. Odebralo se z toho důvodu, že já nechci podporovat modifikace, které jsou placené, a tahle modifikace do tohoto módu přechází. A my samozřejmě na serveru nechceme po vás vybírat peníze, je to zdarma, je to dobrovolná účast a dobrovolný příspěvek případně. Odebrali jsme taky pasivní síly bossu, takže nyní si musíte sílu bose vzít na spawnu z trofeje a potom si ji aktivovat, pokud ji chcete používat. Proč se to stalo? Je to kvůli tomu, že čtvrtá síla bose zvyšuje rychlost lodí a my na serveru používáme vlastní lodě, což vyústilo v to, že právě ty lodě, které nejsou z vanilla hry, tak bugovaly tenhle ten mod a dělali problémy.
Přidal jsem taky více rumek na volání na Discord, takže kdo chce volat se svou guildou na našem Discordu, tak určitě může. Nyní tam je 5 různých rumek, vy si tam samozřejmě můžete kdykoliv vlíst, je to zdarma a můžete to tam volat místo třeba nějakého TeamSpeaku nebo něčeho podobného. Výhodou je, že tam můžete sdílet obraz, na našem serveru je to docela rychlý, takže to určitě můžete dělat taky. No a jinak samozřejmě budu postupně i různě měnit různé věci, různě upravovat, aby to pořád byla sranda. Jak jsem říkal, cílem tohohle serveru je, aby vás to bavilo delší dobu, ne aby to skončilo za týden. Komu se to nelíbí, tak mě to samozřejmě mrzí. Nemyslím si, že by ten server byl nějak přemrštěně silnej, ale samozřejmě to nemusí sednout úplně všem. Tak jo, to je asi pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám to takhle líbilo. Pokud jo, můžete určitě přijít na náš server, ale samozřejmě říkám, teďka občas se stává, že máme lagy, protože nás tady hraje hodně, takže to vás může odradit, ale doufám, že ne. Mějte se skvěle, já se těším na vás u dalšího videjka, který bude samozřejmě zase zítra a mějte se. Ahoj!